Tak a je hotovo. Mám pro vás výsledek. Určitě jste zvědaví. Navíc jsem vám sliboval počet zájemců o koupi. Muffin, je můj. Bojíte se, že po vašem inzerátu na prodej ani pes neštěkne? S námi se bát nemusíte. Nemovitosti, to je naše teritorium. Nesmíš. Jsme experti na prodej nemovitostí. S námi prodáte výhodně, rychle, bezpečně a bez starostí. První prohlídky garantujeme do 2 týdnů. Připravíme prohlídkový den, reklamní kampaň, získáme cenové nabídky od zájemců a společně vybereme tu nejvýhodnější. Muffin, hledej. Po celou dobu budete mít přístup do klientské zóny a můžete tak sledovat či upravovat makléřovu aktivitu. A pak už jen smlouva o rezervaci. Jednoduché. Zájemci budou jen slintat. Zavolejte a my se o všechno postaráme. Teď, Muffine.